Češi tady vyslou Šivinona dneska, tak se podíváme do pražských Letňan. Proč právě tam? Protože zrovna tam se po 50 letech znovu objevil trolejbus. No a my se s ním dneska pojedeme projet. Já už vím, že jezdí teďka z Palmovky až do Miškovic, ale já jsem tohle video natáčel třeba tak před 3 měsíci a ještě se mi nepodařilo ho sestříhat. Pokud to bude mít úspěch, tak se s ním pojedu projet až z Palmovky až do Miškovic. A natočím se to taky video. Sur TNB 12, pokud se nepletu. Na lince 58 směr Čakovice. Už nám krásně jede. Sápe se do něj teda dost lidí. Se tam taky nějak probuju. Jak vidíte, tak tam bylo opravdu hodně lidí, takže od Letňan až po, myslím, obchodní centrum Čakovice, tak ty záběry nebudou nic moc. Každopádně snažil jsem se co nejvíc natočit jako zvenčí toho trolejbusu, ale jak říkám, šlo to spíš až od toho obchodního centra až na Konečnou, kde prostě už nebylo tolik lidí a zůstali tam především ti nadšenci a tak. Takže potom už to bylo jednodušší natáčet, ale do té doby to mám takový jako moc nedobrý. Na Dobratický vystoupil ten pan, který mi tam trošku blokoval výhled, takže od Dobratický už to je trošku lepší. Každopádně na svoji sedací kapacitu se to vyprázdnilo víceméně až právě na tom obchodním centru. Na Fričovické zastávce vystoupilo poměrně dost lidí, což mě překvapilo, že zrovna tam, protože tam jediný, co je, tak je vlastně konec toho obchodního centra a pak je tam jakoby takový menší sídliště, ale vystupovalo tam poměrně dost lidí, že jsem dokonce musel vystoupit i já a potom znova nastoupit. Každopádně uvolnilo se tam minimálně jedno místo k sezení, takže jsem si i pohodlně sednul na hradecké sedačky, protože ten trolejbus je propůjčený z Hradce Králové, takže byl tam i pěkný potah, takže jsem si ho taky vyzkoušel na vlastní jíždě a dále jsem jel teda především na tomhle tom sedadle a pak jsem na tom obchodním centru, myslím, přestoupil ještě na další sedadlo, každopádně to až za chvilku. Thank you.
Se mi bohužel omylem na chvilku vyplo natáčení, každopádně všiml jsem si toho za poměrně krátkou chvíli, takže pokračujeme zase hnedka dál. Takže tady jsou Šakovice, tady se bude nabíjet. Tak. Takže cesta směr Šakovice úspěšně zdolána. Krása. Jak vidíte, tak jsme tady dorazili už do Čakovic, což je konečná trolejbusu číslo 58. No a teďka tak se vrháme na zpáteční cestu, zase směr Letňany.
Zpátky. 23 jsme dojeli 24 jedem. Tak jo, tentokrát se budu pozorně koukat, kde se na trolevu. Možná tam vystoupím, aby se natočil trolování. Každopádně stávám zpátky na náměstí Jiřího Berana. Tam tu ulici jsme jeli směrem tam. Koupaliště Čekovice, každopádně nikdo tady nenastupuje, nevystupuje. Takže to každopádně teďka už tady nikdo nejede cestou do Ledňa. Nebo respektive jenom ti načenci, že jo? Takže se dojeli cíleně na 58. Takže teď už jsem se zjednal kamkoliv. Zámek Čakovice. Stojí 110 i ve Kourmany. Jo, tady už je druhé. To už je obchodní centrum Čakovice. Tady se teda nandala tykadla nahoru. Už je to slyšet. Už je to slyšet, jak je zvednou. Už
takže má asi chycený. Co je mě, vypíne motorku. Takže obchodní centrum Čakovice. Na 9 dráty a teď už jedeme pod dráty, jak to slyšet, a je, že jedeme pod dráty, takže krása. To je kruháč. Jo, vzadu tam jsou na trolejovací střížky, takže... A my teď tam jsou ty klapky. Bych nechtěl vědět v realitě, protože to vidím v sítu. Sure.
dal jsem správnou domněnku, je to SOR City TNB 12, takže let's go, poznám trolejbusy pražské. Pak je tam nějaká ještě Tatra ve sbírce. Tam potom nějaká Škoda 24 TR Citybus nebo Citalis, toho se nejsem jistý. A podle mě spíš Citalis. Tady ten motor je teda fakt slušně slyšet. Co dělá takový zvuk strašný? Tam reálně není až tak moc motoru. Každopádně maximálka 65 teda. To jsem myslel, že je trošku víc teda. Ale očividně ne. A vypadá to, že je teda půjčenej od dopravního podniku města Hradec Králové, takže Královéhradecký trolejbus asi. Každopádně. Pak si určitě dopravní podnik koupí svoje, že jo. My máme teďka aktuálně, si myslím, Praha má ty Škoda 24 TR, tak ty podle mě jsou teďka aktuálně. A tam jede Solaris v novém nátěru. Nevím, jestli je tam vidět. Jaký smog dneska, tyjo. No, takže tak. Neměli bychom tam papat a kouřit? Ahoj. Ale 140 do Myškovic pak pojede. No tak jo. Tam už se zase kupí. A to nejde zvětšit teďka. Každopádně tam už se kupí zádu zase hromada dalších lidí, kteří na to se s ním pojedou projet. Každopádně, co jsem teda ještě nečekal, co je zajímavý, že to má celkem dlouhý ty tekadla. To jsem myslel, že jako to nevím, no když se na to teďka koukám takhle z boku, jak to není tak dlouhý. Ale ze zádu mi to připadá dost delší. No, každopádně, trolejbus je opět v Praze. Z projíždky je tohle všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Každopádně ještě nakonec, že jste to vydrželi až sem, mám pro vás takovej malinkatý bonus, a to, jak se natrolejuje tenhle trolejbus na obchodním centru Čakovice.
Takže tohle to bude pro dnešní video naprosto všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dolů dát like a taky odběr a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čus.